Ahoj, trošku historie Amerika, Francie, Anglie. USA vzniklo tím, že převážně Angličané a Francouzi vyvraždili původní obyvatelstvo v Americe. Pak vyvolali válku s Mexikem a zabrali mu více jak 50% jeho území. Toto je nyní USA. Magnáti z USA si díky plánovanému potopení Titaniku privatizují americký bankovní systém, jelikož na Titaniku zahynou jejich odpůrci. Díky tomu můžou americké elity před, během a po první světové válce půjčovat finance evropským zemím zasaženými válkou. Z USA se rozšíří ke konci války španělská chřipka do celého světa. USA podporuje Hitlera a dosazuje ho k moci. Domluví Německu snížení reparací z první světové a financuje jeho nacistickou mašinérii. Amerika, Francie a Anglie jsou příznivci fašistů a podepisují s nimi smlouvy o neútočení a spolupráci. Francie a Anglie přímo s Mnichovskou dohodou daruje fašistům československé pohraničí a následně celou českou zem. USA pomáhá financovat Německu, Rusku a dalším státům bojujícím ve druhé světové válce. USA svrhne na civilní obyvatelstvo v Japonsku 2 jaderné bomby. Po válce je jediná Amerika nezničená a díky svému kapitálu a půjčkám ovládá celosvětovou ekonomiku, kterou poté řídí americké elity skrze federální banku. Tito lidé získávají neomezenou moc. Postupně začnou ovládat svým kapitálem a pomocí CIA vlády jiných států. Vyvolávají nespočet válek a konfliktů za účelem ovládnutí bohatství a sféry vlivu v daném státě a dosazují si tam pro americkou vládu. Ve všem tomto tažení jim pomáhá Francie a Anglie, tak jak tomu bylo vždy a je v celé historii. Mají pod absolutní kontrolou západní mainstreamová média, skrze která šíří propagandu a tím ovládají mysl většiny lidí daného státu. Pozná se to tím, že většina lidí souhlasila se všemi válkami. Tyto nelidské stvůry s tvými rozhodnutími zavraždili miliony lidí, vydělávají neuvěřitelné miliardy dolarů a přitom nechají umírat miliardy lidí hladem a pracovat malé děti v otrockých podmínkách. Tito nelidé ovládají zbrojní průmysl, farmaceutický biznis a veškeré strategické suroviny. Vyvíjejí nové nemoci, které potom šíří mezi lidi. A většina lidí, která je ovlivněna a zmanipulovaná jejich propagandou, těmto stvůrám slepě důvěřuje a pomáhá jim v jejich plánech ovládnout celý svět a udělat ze všech lidí poslušné otroky, nemající ani právo na své vlastní životy. Zkuste se nad tím zamyslet.